já jsem Prachy a jsem na túře. Původně jsem si říkal, že do svých videí ani mluvit nebudu, ale pak jsem si říkal, že to je fakt pěkná vzpomínka a je škoda to nějak nekomentovat třeba, takže se budu jako snažit takhle něco nakecat. A konečně teda mě čeká dobrodružství a to pravý putování. Teď jsem teda na cestě z Tepuky směr Rotorua. Tady jsem se zastavil na nějakým malým treku a mám takový vodopádek, jezdí tady rafty. Bylo to docela pěkný, nebo na ten raft to musí být úplně super. A teď teda jedu Rotorua a pak uvidím, co dál. Každopádně teda, jaký je můj plán teďkon, jedu směr Jižní ostrov. Už mě to tady nebavilo, že jo, po tom půl roce furt koukat na to samý. I když teda díky práci jsem se furt podíval i do různých míst, různý města, na druhý pobřeží i, takže super. Ale furt jakoby tady zapikanej v jednom městě, takže konečně teda se posouvám na ten Jižní ostrov. Což teda s prací ještě nebude nic moc, protože tam ještě zima. A tady už je léto, nebo léto ne, jaro, ale vedro jako mám zamluvený trajekt, takže ten musím stihnout. A mezi tím teda mám teďko asi týden minimálně, že jo. A budu cestovat po severním ostrově směr jih do Wellingtonu a zůru na trajekt. Přejedu a vůbec nevím, co mě tam čeká, protože ještě jsem neměl moc čas se podívat ani na mapy, ani po práci, ani nic, takže prostě jedu na jih a uvidím, co mě tam potká. Jsem zvědavej. Tak zatím. Tak čus, vítám vás zase tady a tentokrát Rotorua a teď jsme tady v takovém parku a Rotorua je známá tím, že je to vulkanický, že má vulkanický podloží, to vidíte tady a vlastně teď celou cestu až do dalšího města, což je Taupo, tak je vlastně údolí, ve kterém jsou pořád takhle ty termální prameny a různé erupce. Právě jsem našel místo, kde se vyrábějí mraky. Je to chemička, i když to smrdí úplně stejně, ale je to tady.
tak jsem tady v Rotorua a Redwood Forest a chtěl jsem vám tady ukázat takovou věc, která se moc nevidí. Mají takové značky turistický klasika, což teda moc tady klasika není, ale zároveň tady mají i stezky pro koně, takže prostě můžeš si vzít svýho cvalíka a jet tady na svoji stezku. Tell you I'm sorry. Don't know how lovely you are.